že je to naposledy. Ještě 14 let v Americe a do konce života s tebou. To je skvělá nabídka. Nemůžeš to odložit, až mě propustí. Já nechci, aby se o malýho starala máma. Víš, co to bylo v našich baráku? Na horách, na častém putu. Beze mě. Když za pár dní tě propustí, tak si to někdo jede. Viktore, přestaň, že se to nevrací. Zase to tvoje. Práce, práce, nic jiného než práce. Přísahám. Dobrý den, pane primáři. Paní Bodlíčková, jdu za vámi kvůli té včerejší nepříjemnosti. Jako primář tohoto oddělení se vám omlouvám. To už je dobrý. Ta sestra se jenom snažila. Bohužel ráno se vám díky tomu může být něco déle. Budete se ještě tak 2 týdny léčit. 14 dní budu bez bobánka. Věřte mi, kdyby to šlo jakkoliv urychlit, udělal bych to. Paní Bodlíčková, také už vím, že na nás chcete podat žalobu. A máma. Ano, mluvil jsem s ní. Ona není zlá ženská. Má jenom prostě svoji hlavu. Pokud byste se chtěla dovolit jinak. Na to není vhodná chvíle, pane primáři. 14 dní nebudu se svým synem. Já nejsem jako máma. Ale tohle se prostě prominout nedá. Tak, nashledanou. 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 Vladimíre, dohodové nebojte. Tak jako, že to máte jedno spoždění. Ono to je všeobecný spiknutí proti mě. Já ti na vás určitě počkám. Já nám ne. Večer musí být před. Vezmu 4 minut a 15 vteřin moje manželka odjíždí. A to tady bez ní nepřežiju. Dobrý den. Pane kolego. Jdete pozdě, pane kolego. Pane kolego, běžte prosím ještě zkontrolovat pokoje, zejména pana Karlečka. Pak si projdeme vaše dnešní případy, jestli jste náhodou někde neudělal chybu. Proč? Protože jste 2krát zvackal atestaci a já jako zástupce primáře chci mít jistotu, že je všechno v naprostém